Pán sudca, podstate, ako by ste ohodnotili môj uzáver, keď som celý proces ohodnotil ako odkaz čitateľom a divákom v tom tradičnom plzakovskom zatloukať na budúce? Ja bych skutečne nerad vysílal podobný signál. Nie, to je moje hodnotenie, správne alebo nie? Poznání je dôležitým dôkazem. Na druhou stranu je i, pokud na to môže, podstatne objasniť celou vec polehčující okolností. Já ostatně věřím i tomu, že lidé, i když jsou obžalováni z trestného činu, by měli vypovídat pravdu. Chápte moje věci jako takovou provokaciu. Já tomu rozumím, ale... Nechci vám to vkládat do úst. To je onen věčný aforismus, že přiznání je polehčující okolnost a jistý trest, co se říká. Není to úplně pravda, ale samozřejmě všichni víme, že to tak platí, ano. Takže určite sa môžeme pánu Bartovi poďakovať, že trošku prevetral tu a že ľudia mohli nazrieť do toho, ako je bežná politická prax. Je to jeho obe. Neviem, jestli provetral, nebo... Tak sa veľa ľudí sa dozvedelo to, čo by inak nevedeli. Počuli sme nahrávky všelijaké. To sa dozvedeli v dôsledku toho procesu, ano. Ale tam obžalobu nepodávala pán Barta, ale podávala i obžaloba. Takže myslím si, že tam on sa nesnažil nejak... Nezaznamenal som, že by zrovna pán obžalovaný Barta sa nejak snažil přispět k tomu, aby se tady objevily nějaké skandální informace nebo nějaké... No dobré, on se vzdal mandátu a bol ochotný jít na sud. Urychlil to všetko. To bylo jeho gesto v podstatě, ne? Poslanecká sněmovna rozhodla o jeho vydání a na základě toho vydání soud mohl provést řízení. A jenom, takže on se sám nerozhodl. O tom rozhoduje poslanecká sněmovna. Prepáčte, já jsem není...